pojede s tebou. Čus. Ahoj. Je nějaký čiší. Ahoj. Vítej, Bočaj. No ahoj, zlatíčko, musíš dolů. Máš tady malou, budeš jezdit na bobech. Prčka, Andrejku. Jo, jo, jo. To je cvrkot. A pořádně se oblíkni. No, myslím, jasný. Pokud do obliče. Pojď se to klepe. Je fakt, že tady jsou rozjetý, tak než dojedou dolů, tak ještě to, ještě mají brznou dál. No. Na závodě. Ale začím i kopce tady vzadu. A jdem? Ale už zase pojedou. Jo. Ať ti závodem. Tam. Jdem tu já. Pan Svědínek. Pan Svědínek zase. Peťo tady ne, Peťo. Vždycky choď vedle, jo? Ahoj. Teď je pan Svědínek.